Chlapci, otočím Máju. Ještě minutu. Ještě počkej. Ještě. Dobré. Nejšikovnější holka tady v celém okrese. Ano. Je to krásné. Co okrese krajů? Hodí milé hodí, nadělališ hodí, zabili šohajka, hodili do hodí. Tak dáme si. To nám stačí, ne? To ne, my si vezmeme předměny. Vyměníme to. Dívej, zanesem na stole a budeme se vrátit zpátky. Budeme se vrátit zpátky. Mačky, Dobré. A ty si dáte? Ne, jsme měli ve. Ale tak trošku, tak já jsem právě za pět. Hoši, takže pojďme, zvihne Máju, půjdeme tady kolem kulturáku a tam se půjde odpočívat do rukou. Můžeme jít. Nebude škoda, ty dělá ti může. Thank you.
otočíte s tím směrem doprava, doprava, všichni doprava, a tím pádem se utáhne tady to lano na té máji. Všichni točte směrem doprava, jo? Hej, hop! Dobré? Jo. Hej, hop! Dobré, dobré. Jo, hoši, pomalý, když se řekne hej, hop, tak nezabrat hnedka špónu, ale pěkně plynule. Tak pojďme, hej, hop! Dobré, dobré, jo. Hej, hop! Dobré, to je ono. Dobré. Hej, rup. Dobré. Hej, rup. Dobré. Zaberem a pak to zase tím povolíme a posuneme. Tak, nachystáme se. Hej, rup. Dobré, dobré. Jo, hoši, nezvíhajte to, táhněte to po zemi, zašlapávajte to. Hej, hop. Dobré, jako. Pomalý žuch, tak jak jsme udělali teďka. Zaberem. Hej, rubo! Dobré. Zaberem. Hej, rubo! Dobré. Hej, rup! Jo. Takže, pojďme. Tak pojďme. Hej, rup. Dobré, to je ono. Dobré. Pomalý, plynule. Hej, hop. Dobré. Dobré, jo. Hoči, takže zabereme obě dvě strany stejně. Pojďme. Hej, rup. Tak pojďme. Hej, rup. Dobré. Yeah.
Co se děje? Někde hoří? Do náměstí nám tu boří. Víte vůbec, co všecko se to může stát? Já budu muset dráby městské zavolat. Strážníky aj dráby, pane starosto, nechte být. My jsme se jenom přišli pěkně pobavit. A o povolení hodové vás požádat a dobrého vínka vyptávat. No, povolení hodové, to každý chtěl by mě. Však nevíte, že teď řádí ten covid kazí svět. Na zábavu hodovů letos zapomeňte, však povinností stárkovský si rok uchovají. A to stárkování, aby vám to rok vydrželo, bych vám rád předal něco, co hrdlo uchovat ráčí, protože za rok, dáli pánbu, se to opět sejdeme a stárkování vaše společně oslavíme. Stárci, držte se a na vaše zdraví. Jak jsem čekal, ale nestalo se. Zeptám se, hodové právo teda nebude vydané tento rok? Nebude. Kluci, máte tomu ještě co říct? Řekněte, Kájo. Čí jsou hody? Naše! Čí jsou dluhy? Tak a od teďka všetci pijete na starosti. Takže, jakožto hody nejsou, není vydané právo, si to všechno hodujte, protože obecné hodování není zakázáno a bavte se, protože jste veselí a buďte veselí. Pěkné odpoledne, pěkný večer. Vám skoro.